kuličky popelčiny, a nebo příběh nový. Řekněte, kdo to ví, kdo pak mi odpoví. Jen paní pohádka moudrostí svou nám to všechno poví. Dobrý den, děti. Dneska mám pro vás pohádku o Ondrovi a Johance. V hlubokém lese bydlela v dřevěném domečku babička. Bydlela daleko od lidí, ale sama nebyla. Mohla vidět všechny pomocníčky, co kolem ní byly, a mohla s nimi i rozmlouvat. Ale moc toho babička nenamluvila. Byla moudrá. A moudří lidé toho mnoho nenamluví. Občas měla babička návštěvu. Většinou jí lidé přicházeli prosit o radu a s prázdnou nikdo neodešel. Často i sám král se s babičkou radil o důležitých věcech. Je, podívejte, zrovna jde. Je, a jak úctivě klepe na dveře. A pan král, pojďte dál, tak co mi povíte? Žena vás moc pozdravuje a děkuje za tu mast, noha už jí vůbec nebolí. To jsem ráda. A co princezna Johanka? To už musí být slečna, tak dlouho jsem ji neviděla. Kvůli Johance jsem přišel. Znáte Ondřeje, našeho kováře? Jak pak bych neznala? Víte, babičko, ono už to vypadá, že ti dva v sobě našli zalíbení. Ano, usmála se babička. A z toho jste tak utrápený. Vždyť ti dva se k sobě tak pěkně hodí. Hodí a to je právě to. Jakoby rostli jeden pro druhého. A zároveň, co pak si princezna z tak chudé země, jako je ta naše, může vzít kováře? Babičko, vy toho tolik znáte. Není nějaká bylinka, aby na sebe zapomněli? Johance by se pak třeba mohl zalíbit nějaký bohatý princ. Babička zvážněla. Co to po mně chcete? Co pak někdo smí narušit čistou lásku? Já vím, je to těžká věc, ale jak mám vyvést zemi z bídy? Vždyť jsem král. Ano, právě proto, že jste král, měl byste být ostatním lidem dobrým vzorem. Měl byste jim jít příkladem, rozumíte? A tím, že porušíte přikázání, tím nepomůžete nikomu. Ani království, ani Johance, ani sobě. Máte pravdu, babičko. Ale co mám dělat? Nechte Johanku. Má tak čisté srdce, určitě si vybere správně. A netrapte se. Bohatství není jen to, co cinká v truhlici. A jak Ondřej je znám. Babička se tajemně usmála, ale už nepověděla nic. Král tedy poděkoval, rozloučil se a vydal se na zpáteční cestu. Rozhlížel se po chudé krajině. Och, lidé se tolik nadřou, plahočí se na svých polích, koni jsou celý spocení, ale půda stejně není dobře obdělaná. Úroda zase bude špatná. Král si tolik sliboval od toho, že se Johanka dobře vdá. Kdyby tak měli peníze, nakoupili by obilí, ale takhle bohatství, které necinká v truhlici, co to jen může být? Za těchto myšlenek přišel král na nádvoří svého hradu. Hned uviděl plno lidí u kovářské dílny. Tiše k ním přistoupil a poslouchal. Uprostřed nich kovář Ondřej něco ukazoval. Vidíte, a tady se to zapřáhne. Tady jsou kola, aby se kůň tolik nenadřel. A tady to orá. Je to úplně jiný pluh, než co mají naši lidé na polích. Král už to nevydržel. Ondro,
Ondro, chlapče, vy máte zlaté ruce. To je přesně to, co jsme potřebovali. Tolik dřiny to ulehčí, půdu obdělá, bude dobrá úroda, bude po bídě. Jak vás to napadlo? O, takový vynález. Pane králi, ve snu jsem ten pluh viděl a ještě spoustu dalších věcí. Král už poznal, jaké bohatství měla babička na mysli. Když viděl Johanku s Ondřejem, jak jsou spolu šťastní, jak si jeden druhého váží, jak se mají rádi. Když i za delší dobu viděl, jak království zkvétá Ondrovými vynálezy a nápady, stále nepřestával babičce děkovat. Na vlastní kůži poznal, že vše krásné a dobré vzniká jen tehdy, když žijeme podle přikázání toho, který pro nás chce to nejlepší. To víte, děti. Když má někdo někoho opravdu rád, chce pro něj vždy to nejlepší. A tak i vám třeba někdy maminka s tatínkem zakáží se dívat na televizi nebo hrát hru na mobil, protože vědí, že by vám to mohlo ublížit. Mají vás moc rádi. Kéž bychom všichni měli stále srdce otevřené a naslouchali jeho hlasu. To bychom pak jistě dobře cítili, co nám prospívá a co škodí, že? A co je kdy pro koho dobré a co ne. Tak ať se nám to daří, aby bylo na světě stále lépe a lépe. Dobrou noc. Zavírám oříšek pohádkový, slyšte už zvonky zvoní. Byly v něm šatičky popelčiny a nebo příběh nový. Řekněte, kdo to ví, kdo pak mi odpoví. Jen paní pohádka s moudrostí svou příště příběh poví. Děti, víte, že každý oříšek má bělosné jadýrko. A v každé naší pohádce je ukrytý poklad. Kdo bude naslouchat svým srdcem, tomu se určitě podaří najít. A kdo ho najde, může si ho uchovat ve svém srdíčku, aby mu svítilo na cestu.